Já jsem Petra Větrovská, budu vám teda tady povídat o PPC reklamě, takže bych o tom asi už měla něco vědět. Pracovala jsem dřív vlastně ve třech agenturách, kde jsem se věnovala PPC reklamě. První byl Dobrý web, potom byla vlastně skupina mediálních agentur Groupem a poslední 4 roky jsem pracovala v H1. Takže nějaké zkušenosti s tím snad mám a doufám, že se budeme moc podělit. Jinak doufám, že se budeme spíš jako hodně povídat, než že bych musela povídat všechno já. Vlastně jsem byla instruována, že bude úplně nejlepší, když si budete povídat mezi sebou, já to budu jenom a budete se sdílet zkušenosti. Zeptám se, kdo všechno inzeruje v obsahové síti Google. Takže skoro všichni. Kdo všechno inzeruje nějak jako úspěšně, že je s tím spokojený? O něco méně. Tak to tady správně, kdybyste se přihlásili všichni, tak bychom to asi mohli zavřít. Tak, proč používat obsahovou síť? Určitě proto, že má obrovský zásah. Nevím, jaký máte zkušenosti vy, ale to vyhledávání je do značné míry omezený tím, že jako těch vyhledávacích dotazů je prostě pár a v nějakou chvíli narazíte prostě na nějaký konec. Ta obsahová síť ne, že by byla úplně nekonečná, ale je strašně obrovská. A máte někdo zkušenost s tím, že máte třeba z obsahový sítě vlastně víc zákazníků než z vyhledávání? Tak byste měli možná vylepšit svůj reklamu v obsahový sítě, protože je to poměrně jako běžná záležitost, že vlastně z obsahu dokážete získat daleko víc nejenom kliků, ale opravdu nějakých zákazníků, který si tam tak hodně koupí. Čtení webu trávíme spoustu času. Měl to číslo, ale vlastně jdete do vyhledávače, kliknete tam na odkaz a pak už si jenom čtete. V tom vyhledávači si to tam jako chodíte několikrát, několik desetkrát denně, ale vlastně tam jako moc toho času nestrávíte. S tím, co na těch webech jste třeba několik hodin denně, jak by. Samozřejmě nám to umožňuje toho zákazníka oslovit hodně cíleně. To, že dokážeme tu reklamu dostat na web o rybaření, když chceme prodávat rybářské produkty, je celkem jasný důvod, proč to tak dělat. Tím se vlastně ta obsahová síť liší do značné míry od nějaký klasický display reklamy, pokud se bavíme o té, která je hodně masová, jakože koupit banner na novinkách je trochu něco jiného, než inzerovat obsahový sítě na konkrétní článek. Když si dáte vyhledat nějaké vaše pro vás důležité klíčové slovo do Google, tak možná zjistíte, že z těch prvních 10 výsledků je třeba tak 6 webů v obsahové síti Google, což je pro vás vlastně zajímavé. Je to v podstatě v tu chvíli hodně podobné té reklamě ve vyhledávání, akorát je to o jeden krok dál. To znamená, že musí ten váš potenciální zákazník nejdřív kliknout na ten odkaz tomu Google, pak se dostane na ten web a už tam ta vaše reklama. Nemusí být přímo v tom vyhledávání. V té obsahové sítě samozřejmě můžete řešit úplně jinou fázi toho nákupního cyklu. Nevím, co jste tam třeba zkoušeli za produkty, řekněte nějaké produkty, které jste třeba inzerovali v obsahové síti. Jste takový malo interaktivní trochu. Tak já si tady inzerujeme úplně trošky jedno to, co jídlo. To znamená pizza, vyjíme, uši, cvičku. Jo, jak to funguje proti vyhledávání? Jo, jakoby my teď se spíš potýkáme s tím, možná tohle je jakoby perfektní příklad z toho, že vlastně jakoby tomu člověku potřebujete nejdřív dát, že to dát vědět, že ta služba existuje. Jo. Spoustu... Jakoby koupíme tím písíčkem a potom může na nás zasoutit. Spoustu jakoby lidí může zajít do vyhledávače a hledat prostě jakoby online rozvoz věci. Ale spoustu lidí jako jim musí to vlastně vnuknout tu myšlenku, že je to vlastně jednoduchý objednat si to normálně přes web. A k tomu je právě to obsahová síť. Je to hodně třeba pro produkty, který ještě nikdo nehledá, protože je nikdo nezná, protože je to novinka na trhu. Jo, tak to je typický případ produktu, kdy musíte využít obsahovou síť, abyste vlastně řekli člověku, že něco existuje a pak teprve řešili, že to bude kupovat. Samozřejmě branding. To je asi jasný důvod, v obsahové síti známe jako hodně banner, hodně velký značek to vyzerá. Jaké jsou možnosti cílení? Možná se nejdřív zeptám, používáte možnosti obsahového cílení. Kdo? Říkejte.
procesu. Dobře, prosím? Cílení na zájmy. Něco dalšího. Asi nejběžnější je, že používáte kontextový cílení, tak kdo používá kontextový cílení? Víte, jaký jsou druhy? Dobře. Tak těch možností cílení obsahuje strašně vlastně hodně. A řešíte způsobem, jakým zacílíte. Asi úplně nejširší způsob zacílení je cílení na témata. To znamená, pokud neznáte, tak přímo v Google si vyberete prostě nějaké kategorie typu cestování, automoto, půjčky, úvěry. A cílíte na konkrétní téma. To znamená, že Google má ty obsahové stránky rozdělené do nějakých kategorií a podle toho tam umístí vaší reklamu. Kdybyste nepřečetli na našich obsah, které jsou to náklady na konverzi, které stoupají. A tady je to konverzní poměr, nahoře je nejnižší konverzní poměr. To znamená, že cílení na témata má obrovský zásah, ale má vyšší náklady na konverzi a nižší konverzní poměr. Jo, ty témata jsou poměrně hodně vlastně široký, takže právě. To asi všichni znáte, cílení na umístění. Malý kolečko, protože když cílíte na umístění, tak vybíráte v konkrétní webě, to znamená, že vyberete 10-20 konkrétních webů, na kterých chcete být vidět. Je to způsob cílení, který bývá většinou dražší v ceně za klik, protože vlastně jako vy tím říkáte, chci být fakt konkrétně na tomhle webu a ten systém to jako zhodnotí, takže vlastně jste ochotný za to zaplatit. Takže dost často cílení na umístění je dražší, ale hodí se to pro inzerenty, možná pro ty mediálkový, pro ty klienty mediálek, který jakoby chtějí být na nějakých konkrétních webech, nebo prostě pro kohokoliv jiného, kdo chce se dostat na nějaký web, který má rád. Pak tu máme to cílení na zájmy. To je taky Google, si rozřadí, rozškatulkuje ty lidi do nějakých zájmových kategorií podle toho, co si o nich myslí, jaký mají zájmy. A podle toho na ně můžeme cílit. Pak se podíváme na každý ten způsob cílení zvlášť ještě. Kontextový cílení, to které používáte asi nejvíce, to cílení podle klíčových slov, to znamená, že do té obsahové cítě dáte nějaké klíčové slova, ono se to spáruje s nějakou stránkou a buď to tam zobrazí nebo nezobrazí reklamu. Optimalizátor konverzí. To je v podstatě novinka, kterou asi pravděpodobně nepoužíváte úplně moc nikdo. Je to takový způsob, kdy Google vlastně rozprostře do celé obsahové sítě reklamu a pak si s tím hraje úplně sama. A pak remarketing. Kdo používáte remarketing? Teď bychom se měli bavit docela hodně dneska. Chtěli jsme a ještě jsme se k tomu nedostali. Super, remarketing je skvělá záležitost, hodně oblíbená a dostaneme se k tomu. Tak, jakou používáte reklamu? Když používáte textovou nebo bannerovou? Nebo používáte stejný reklamu jako třeba ve vyhledávání? Používáte jiný reklamu? To je dobře. Jak už jsem říkala, je to úplně jiná ta fáze toho nákupního cyklu. Ten člověk nepřichází s tím, že už by věděl, že něco chce. Jo, do toho vyhledávače on napíše ledničky a tou odpovědí vlastně může být jenom jasně, to máme, vyberte si z 300 kousků od 5 do 15 tisíc. No. Takovýhle inzerát, kdybyste napsali v obsahový síti, tak to nebude fungovat z toho důvodu, že prostě vlastně nemáte tu původní otázku, ten člověk jakoby, nevíte, na co se ptal, takže když mu tam dáte jenom tu odpověď, tak vlastně bude zmatený. Text obsahu samozřejmě může být obecnější, už tam neplatí takový ty pravidla, že se musí vázat k tomu klíčovému slovu, protože zase to klíčové slovo tam vlastně jakoby není. Takže si můžete spíš hrát s tím titulkem ve smyslu ne narvat tam to klíčové slovo a ještě tam probovat dostat nějakou jako akční otázku, výzvu, akci nebo něco, ale můžete opravdu si jako pohrát s tím textem, aby byl reklamní a poutavý, zajímavý. Nemusí být prostě takový strohý, jako ho děláte do vyhledávání. Samozřejmě, že je dobrý ty reklamě odrazit to, kam cílíte. Pokud víte, že cílíte třeba na webě o lyžování, protože prodáváte lyže nebo prodáváte rukavice, to jedno, tak je dobrý dát to přímo do toho textu. Jo? Dát to tomu člověku, lyžuješ rád, kup si rukavice prostě, nebo něco takového. A rozdělit opravdu ty
Určitě jste si všimli, kdo tu reklamu tam máte, že ta míra prokliku je hodně nízká a těch zobrazení je tam fakt jako 100 tisíc až miliony. Podle toho, jak moc široce cílíte. Takže když se s tím textem jenom trochu pohrajete, tak dokážete tu návštěvnost zvýšit třeba dvojnásobně, trojnásobně. Tak, vrátíme se trošku blíž k tomu cílení na klíčové slova. Komu vám funguje, takže jste s tím spokojení? Je to kontextové cílení, to, kde to klasicky vyplňuje to prostě klíčové slova. Všem ostatním ne. Co vám to nefunguje třeba? Nebo s čím jste jakoby nespokojí? S cenou za konverzi nebo s oběma nebo? Vy mě chcete trápit. Tak, asi jste si všimli, že před pár měsícema se to kontextové cílení úplně změnilo. Čiž to bylo cílení, které cílilo podle všech těch klíčových slov, které byly vedeny v sestavě. Teď už to spáruje tu stránku klidně jenom s jedním klíčovým slovem. To znamená, že pozor na nějaký obecnější slovo by mělo být poměrně v S-kliku to funguje úplně jinak, jenom tohle se tady zmíním, že kontextový cílení v S-kliku v podstatě znamená právě to cílení na skupinu klíčových slov, tímco Google cílíte opravdu na to jedno klíčové slovo. Samozřejmě se používají jenom volné schody. Nekopírujete reklamu z vyhledávání, nepoužíváte tam frázovou přesnou schodu, ale jenom volnou. Samozřejmě, že to kontextové cílení vám přináší jako velkou šanci na to, abyste se zobrazili někde, kde vůbec být zobrazení nechcete. Právě protože stačí, aby se na té stránce třeba psalo v nějakém slovu, a už který vy máte v té reklamě, požadujete ho. A už se to zobrazí někde, kde vůbec být nechcete. Proto je strašně důležitý vyučovat cílení stránky, které vám tu návštěvnost nedoručují tak, jak chcete. To znamená, podíváte se do statistik systému, podíváte se, kde se vám ta reklama zobrazila a vyberete si ty stránky, nejdřív si je seřadíte třeba podle toho, který přináší konverze, ty jsou dobrý, to tam necháte, ty ostatní neřadíte. Podíváte se třeba, seřadíte si je podle zobrazení, když jsou stránky, které vám přinášejí třeba 10 000 zobrazení a nepřináší vám žádný kliky, tak pravděpodobně jsou úplně nerelevantní a můžete je vyřadit rovnou, protože jsou tam k ničemu, snižují vám míru pro kliku. Pak samozřejmě... Tady k tomu dává to čas, kdy začít přemýšlet nad tím vyřazováním stránek? Kdy už si říct, že ta stránka je špatná? Stačí den, dva, týden? Řekněme třeba 3 000 zobrazení bez kliknutí už jsou jako napovážené. Nebo prostě stránky, které pro vás nejsou od pohledu relevantní, nebo se vám prostě nelíbí z nějakého důvodu typu, že třeba ten klient by nebyl úplně spokojený, kdyby na takové stránce byla reklama, i když by třeba konvertoval. Tak. Je dobrý vyloučit třeba celý téma. Typicky spoustu inzerentů se může chytnout na téma hry, tak je dobrý prostě to vyloučit rovnou téma. To znamená, vlezete se jakoby do těch témat a tam stejně jako si je určujete, že na ně chcete cílit, tak naopak si vyberete, že na ně cílit nechcete a ta kontextová reklama se vám nebude zobrazovat u toho tématu vůbec. Tak, cílení na témata, tam je to jednoduché, jak jsem říkala, prostě vyberete jenom kategorii nebo podkategorii. Těch kategorií je tam, já nevím, 20 třeba. Těch podkategorií už je tam stovky až tisíce, netuším, prostě strašně moc, takže podle toho, jak už se chcete cílit, jsou případy, kdy budete chtít cílit vlastně jakoby na celou síť, takže klidně si vyklikáte celý všechny témata, ale pokud máte něco jako fakt malýho, tak to se naopak se jakoby pohnout velmi specifický. Cílení na umístění. S tím máte zkušenosti kdo jenom? Jsme.
No, jak jsem říkala, je to ten nejužší způsob, jak je můžete cílit. Prostě, když si vyberete konkrétní web, nebo dokonce nedej bože jako konkrétní článek, který vám přijde tak dobrý, že byste jako u něj měli mít reklamu, tak na to nachytáte prostě pár desítek zobrazení třeba. Jak už jsem říkala, bývá i často dražší, právě protože už vlastně jste si vybrali tu nejkonkrétnější věc, jakou si vůbec vybrat můžete. Takže aby vás tam ten systém protlačil, tak chci vlastně víc peněz. Jak si to vybrat, asi tušíte, že v tom účtu přímo je nástroj na výběr umístění, kde prostě buď si zkontrolujete, jestli je tam ten web, který se vám líbí, nebo podle třeba kategorií, nebo podle nějakého klíčového slova si necháte navrhnout weby, na kterých se ta reklama může zobrazovat. Další věc, kterou můžete použít, je dodatek Adplanner, což je nástroj na vyhledávání právě těch umístění a řešení i nějakých dalších věcí. Jenom se tam, kdo používá Adplanner. Kdo zná Adplanner, že existuje? Jo, je vás hodně a nepoužívá toho, čili proč? Neprobrala jsem se. Takže je to důvod času nikoli, že by tam nebylo třeba to, co byste chtěli. No, ještě ani nevím, co tam je. Jo. Tak já vám řeknu, co tam je. Adplanner teď to hodně uřezal a už tam, dřív tam bylo možné najít informace i k webům, které nebyly v obsahové síti Google. To znamená, že pokud jsme chtěli vědět, že jak je třeba odhad návštěvnosti pro novinky.cz, tak jsme to dokázali zjistit i přes Adplanner. V tuhle chvíli, já nevím, jak to dlouho, 2 týdny třeba, to Google zaříznul a má to jenom pro weby, které jsou v obsahové síti Google. I tak nám ale dává jakoby dost informací. To první, co nám řekne, je, jestli ten web je v obsahové síti Google nebo ne. To znamená, jestli na něj vůbec můžeme jakoby inzerovat. Pokud tam je, tak nám řekne všechny ty informace, pokud tam není, tak nám řekne, promiňte, není tady. Můžete si vybrat vlastně pro jakou oblast chcete znát nějaký data. Řekne vám to nějaký odhad návštěvnosti, což se hodí asi tak jako pro nějaký mediaplány nebo pro to, abyste si dokázali říct, jaký tam bude zásah. Ukáže vám to říct i nějaký historický vývoj návštěvnosti toho webu, to znamená, kdy je na tom webu třeba sezónnost nebo jestli ta návštěvnost tam stoupá, tak. Co je ale důležitější možná, je, že vám řekne i stránky, které jsou taky navštívené. To znamená, v tomto případě to jsou data pro Orbion.cz a ten systém řekne, lidi, kteří chodí na Orbion, chodí ještě na tenhle z ty weby. To znamená, pokud chcete cílit na nějaký web z toho oboru, pravděpodobně ty lidi, kteří chodí na tyhle z ty další weby, jsou pro vás taky relevantní. Další věc, co vám to řekne, jsou zájmy těch lidí, kteří tam chodí. To znamená, že tady je to celkem logický, že ty lidi mají zájem o nějaké jako destinace nebo o cestování. To byste asi taky přišli. Ale tohle se můžete využít při cílení na zájmy. To znamená, že si řeknete, jo, můj jakoby, cílový zákazník chodí na Orbion. Teď se podívám, jaký mají zájmy lidi, kteří chodí na Orbion a budu cílit na ty zájmy těch lidí. Zase jakoby, využít jiný způsob cílení. A třeba bude fungovat i líp. Sanuče, tohle to říká, jaký klíčový slova hledali lidi, kteří šli na ty stránky napsaný na webu? Ne, tohle říká, jaký mají zájmy. To znamená, že lidi, kteří chodí třeba na Orbion, se zajímají o Egypt. Jo, to jsou jakoby kategorie zájmy, tohle z toho. To dělá ten Google, nebo to aspoň to vytipuje? Tohle se vytipuje ten Google, celý ten systém vlastně jakoby Google, tady budu mít asi hned zápětí, jo, nebudu. Google si nás nějakým způsobem označkuje, aby jakoby uhladlo, o co se zajímáme. A podle toho na nás cílí a podle toho ví, že na tom webu chodí lidi s těma zajímama. Protože si je tam zase vlastně jakoby sleduje. Ještě se k tomu vrátíme. Co dokáže říct, je i demografie těch lidí. V Čechách úplně nefunguje cílení na demografické údaje, ale nějaký data to tam poskytuje, takže jako dokážete
třeba odhadnout, že na ten web chodí víc mužů než žen, pokud cítíte třeba na muže spíš, nebo jsou to vaši zákazníci, tak je dobrý se na to třeba taky podívat. Tak, teď k tomu cílení na zájmy. Tady, jak to Google pozná, jaký máme zájem, jsem řekla za chvilku, ale Google zacílí na to, jaký máte zájem. To znamená, že pokud Google o vás ví, že máte zájem cestování, tak na vás zacílí, pokud inzerent chce cílit na lidi, kteří mají zájem cestování. A je úplně jedno, na jaké jsou stránce. Můžou být na stránce o autech, můžou být na stránce o počítačích, prostě kdekoliv na webu, ale tak Google ví, protože to má uložený v kuchyni toho člověka, že má zájem o cestování. Jak už jsem říkala, ty zájmy těch uživatelů, kteří jsou třeba vaši zákazníci, můžete zjistit i v tom Adplanneru. A teď se ukážu, jak to tady Google vlastně zjišťuje. Kdo zná tyhle ty preferences? Jak to funguje? Jo, tak se pak můžete podívat, nebo jestli máte počítač, tak vidět hned teď na stránku google.com/preferences. Tam se vlastně dozvíte, co si o vás Google myslí. Google prostě ví, že procházíte nějaké stránky, chodíte na nějaké weby a podle toho usuzuje, jaký máte zájem. Jo, když chodíte hodně na stránky o cestování, tak zjistí, že máte zájem o cestování. Celkem ekologický postup. To se o vás uloží do profilu, do kupíny a jakoby si to o vás nějakým způsobem pamatuje. Tohle jsou třeba jako moje zájmy, Google se u mě myslí, že je mi 25 až 44 a jsem muž. Google se ne vždycky jako prefí, to je, jako, je dobrý vědět, ale nemýlí se až zase tak moc, protože jako v zásadě ty zájmy trefil, a to, že mám trošku jako profesně zkroucený zájmy o nějaký technologie, tak za to on nemůže. Jo. Takže vlastně, vlastně samozřejmě logicky pak jako i sen cílovou skupinu třeba nějakých jako produktů pro muže, ne úplně jako všichni. Ale tak. Je zajímavé, že Google tohle se takhle přehodnocuje poměrně často. Takže jak jsem měla nový notebook, tak jsem byla chvíli jako 65+, protože jsem tam hledala prostě věci, které souvisely asi s instalací a tak. Tak to Google vyhodnotil trochu špatně a během týdne už jsem zase byla jako ve svém normálním 25-34 muž. Takže dobrý. Někdy, když se podívám, tak jsem i žena, tak to mám radost. Vyslovení kampaň Optimizer. Jenom kdo to znáte? Je to taková novinka, kterou ještě asi nenajdete v účtech. Je to jakoby v betě. Je to záležitost, kdy Google rozprostře všude po síti vaší reklamu. Bez jakéhokoliv cílení. Prostě nemusíte udělat vůbec nic. Cílíte prostě po celé síti. Co musíte nastavit je cena za konverzi, kterou požadujete. To znamená, vy řeknete, zobrazovat reklamu po celé síti, chci, aby to bylo za 500 Kč za konverzi a Google jako postarají se o to, aby to fungovalo. A Google se začne starat, takže on tu reklamu prostě hodí do celé sítě a teď začne zjišťovat, že jsou weby, na kterých to funguje, tak tam to nechává, jsou weby, na kterých to nefunguje, tak tam to pomalu třeba snižuje cenu, až to tam úplně jako přestane zobrazovat. A 500 Kč za konverzi, jakou konverzi? To je jedno. Jakoby můžu... Vy tam měříte v tom účtu, jakoby měříte nějakou konverzi. Typicky by to byla třeba to, že někdo vyplní formulář na objednání pici. Jo. Pokud tohle si řekneme jako konverzi, řekneme si, kolik za to jsme ochotní zaplatit, já nevím, 100 Kč třeba. Takže jednotkově třeba. Jo. Takže prostě my víme, jaká je ta akce, my vidíme, co je ta konverze, protože si to v tom účtu měříme a jenom řekneme, kolik jsme ochotní za ní zaplatit. A Google se jakoby potom stará. Co je výhodou je to, že i když máte kampaň, s kterou už si nevíte rady a už jste s ním pracovali třeba jako dva roky a už fakt jako máte pocit, že už tam všechno je udělané a můžete samozřejmě něco zlepšit, ale bude to jako o jednotky kusů nových konverzí lepší,
tak tohle to vám v podstatě zařídí to, že to může zlepšit i násobně, protože to fakt jakoby, tím, jak to rozhodí po celý té síti a začne se o to starat, tak to může fakt udělat takový velký skok. A ta cena se na předpokladí bude nevyšší? Nevýhodou je právě ta cena na začátku. Jo, stejně jako když děláte třeba reklamu ve vyhledávání, tak začnete tak, že vymyslíte jako 5000 klíčových slov, který vám všichni přijdou, že by mohly být relevant. Ale jako za nějakou dobu zjistíte, že ne všechny fungují stejně. Některý fungují dobře, některý fungují špatně a přes některý v životě nikdo nenakoupí. Takže ty potom postupně mažete, postupně zlevňujete a tak. A stejně tak to funguje to, co dělá vlastně Google v tom optimizeru. Jo, že na některých stránkách zjistí, že to nefunguje, ale musí to tam vyzkoušet. Takže to nějaký peníze na začátku stojí. To znamená, že je to vhodný pro lidi nebo pro inzerenty, kteří mají větší rozpočet a jsou ochotní jít do tohohle z toho testu, že to možná bude stát pár desítek tisíc, než se to jakoby zoptimalizuje a bude to fungovat. Nedá se to nějak pomoct trošku, jako, že bychom řekli, že já nevím, prostě, teď mi napadne žádné... jako, že by se to nějakým způsobem omezilo. No, jako, že bych mu řekl, že teda opravdu pruty neprodám, když to bude ukazovat, já nevím, na nějakým shopíku. Prostě. No, jako ono není hodný úplně to používat na nějakým hodně specifickým produktu, jo. Spíš se to hodí právě pro ty masové produkty a hodí se to samozřejmě pro produkty, které jsou, řekněme, konzistentní v tom, co to je, nebo pro, řekněme, když prodáváte půjčky, nebo prodáváte telefonní tarify, nebo něco takového, tak ten produkt je jeden na celém tom webu. A ten Google ty data, ten produkt bude konvertovat furt stejně. Zatímco, když jste třeba velký e-shop typu MOL, tak prodáváte tkaničky od BOT a prodáváte pračky. Prostě pračky konvertují s konverzním poměrem 0, něco, tkaničky s konverzním poměrem 3%. Ten rozdíl je tam tolik velký, že ten systém to jakoby nedokáže zkrousat, tak aby se podle toho zachoval. Ta matematika by tam byla složitá. Proto je to vhodný právě pro ty produkty, které jsou jakoby, v podstatě no, pro ty inzerenty, které mají prostě jeden produkt. Ten nástroj už teda funguje? Ten nástroj funguje, ale je v betě. Takže jakoby nemá ho dostupný úplně každý. Tak, remarketing. Říkali jste, že moc nepoužíváte, ale remarketing určitě všichni znáte jakoby ze zkušenosti uživatele počítače. Že jo? Kdo, koho pro nás dovolila reklama, který se nemůže bavit a pořád za ním chodila. Všechny. Super. Takže zhruba víte, o co jde. Prostě přijdete na nějaký web a najednou prostě už na vás pořád cílí reklama toho webu. Jak to uděláme, když jsme inzerent? V podstatě to funguje tak, že si označíme ty zákazníky nebo ty návštěvníky našeho webu, který přijdou podle nějakých definovaných pravidel, to je jedno, se označíme, že přišli na web, nebo že přišli na homepage, nebo že přišli do kategorie, že udělali konverzi, cokoliv si označíme a následně na ně zacílíme. To znamená, my jim umožníme vlastně cookienu a podle té cookieny je můžeme jim zobrazovat nějakou reklamu. Důležité je vědět, že se zaočkujeme fakt všechny, nejen těch, co k nám přišli, protože se proklikli přes tu reklamu, ale označíme se fakt všechny návštěvníky toho webu. To znamená, i ty, kteří k nám přišli úplně normálně. Jak to můžeme využít? Můžeme to využít u lidí, kteří už třeba nekoupili a máme nějaký opakovaný produkt, typu čočky. Za 3 měsíce prostě čočky dojdou, tak cítíme znova, že si mají koupit čočky. Stejně tak žrádlo pro psy nebo něco takového. Nebo nějaký sezónní produkty typu pneumatiky, že jo, na jaře prostě lidem přizvujete, že na podzim je oslovíte znovu, že si mají přizvou znovu, protože už je zima. Pokud koupili třeba jeden produkt, tak jim můžeme nabídnout další. Znamená třeba koupili fotoaparát digitální, můžeme nabídnout objektiv, protože ho budou potřebovat samozřejmě. Nebo provedli nějakou jinou konverzní akci, která pro vás je třeba jinak důležitá, ale už víte, že můžou mít ten zájem o váš produkt. To znamená třeba provedli nějakou registraci nebo používají vaše free demo,
ale vy chcete nabídnout, aby si koupili ten placený produkt. Takže zase remarketingem můžete. Můžete znovu přesvědčovat lidi, kteří vstoupili do košíku, ale během toho procesu vám z ní vypadli. To znamená jako znova na ně zaútočit, znova jim říct, že se mají vrátit. Samozřejmě jakoukoliv kategorii editého produktu. Možná znáte i ten způsob remarketingu, kdy jste přišli na nějaký třeba konkrétní hotel, protože jste si vybírali, že pojedete jako na Šumavu nebo někam a koukali jste na detail konkrétního hotelu a pak vás jako pronásledoval fakt ten konkrétní hotel. Tak i to se dělá samozřejmě remarketingem. Pokud máte třeba víc webů, 60 domen jsem tady slyšela někde, samozřejmě můžete používat ten remarketing napříč těma webama. To znamená, máte web, který třeba je diskuzním forem o tom vašem produktu, tak můžete cílit ty lidi, kteří přijdou tam pro nějaké informace, tak je můžete cílit přímo na produktový web a posílat je pro produkt, aby se nakoupili. Další věc, kterou můžete udělat, je nějaká personalizace. To znamená, že můžete si i do toho kódu vlastně remarketingového vložit nějaký konkrétnější data o těch uživatelích. Technicky to vypadá zhruba tak, že si v účtu vygenerujete kód, který mu se říká Smart Pixel. V tuhle chvíli už je potřeba vygenerovat jeden kód, který dáte po celém webu a potom už to řešíte na straně účtu. Nemusíte už to řešit jakoby na straně toho webu, aby se přidávali na různý stránky různý kódy. Tomu návštěvníkovi se pak uloží cookie a my potom definujeme pravidla, podle kterých toho návštěvníka chytneme. To znamená, buď definujeme konkrétní URL, to znamená, pokud máme třeba web, kde máme prostě mol.cz/ledničky, tak můžeme jakoby zacílit na lidi, kteří byli v celé kategorii ledničky. Pokud bychom měli dynamickou URL, tak je to trošku problém, musíme použít nějaké parametry. Ty parametry jsou specificky dělané pro to, abyste zachytili nebo oslovili zákazníka, který třeba nakoupil produkt za do 5 000, nebo nakoupil produkt do 20 000, nebo je v registraci přihlášený jako žena třeba, nebo jako muž. Takže podle toho vlastně můžete využívat i demografické faktory. V podstatě tohle je věc, kterou musí za vás udělat váš programátor. Vy mu jenom jakoby řeknete, potřebuji do toho kódu vložit muže, ženy, lidi, kteří nakoupili, lidi, kteří mají tenhle produkt, lidi, kteří mají jiný produkt. On to vám vlastně jakoby zasadí do toho kódu a vy už to potom jenom z toho účtu využíváte a říkáte, na který lidi chcete cílit. Dá se podle počtu stránek? Podle počtu navštívených stránek, tak to je remarketing v Google Analytics a ten ještě jakoby není zběhný. Ten by měl být, říká se během pár týdnů, už asi 2 měsíce. Asi tak, ale tohle to bude možné právě s remarketingem pomocí Google Analytics. Tam budou právě všechny tyhle věci jako bonus rate a podle toho budeme moc cílit. Čili si vlastně jako i definujete, chytrý Google vám vlastně vybere optimálního člověka a pak jako na něj pouštíte přesně pozice. Jo, je to prostě člověk, který ho můžete definovat na úroveň de facto skoro jednotky lidí. A můžete na něj cílit, jako kdybyste to hodně chtěli přehánět. No. Typicky ten nejběžnější remarketing je, že cílíte nejdřív na lidi, kteří vůbec byli na vašem webu. Jako to je asi tak ten začátek a to pokračování je specifičtější cílení. A je to dražší, tedy jak cílení na klíčové slova? Není to podle cílení, podle klíčových slov, je to právě do té obsahové sítě. To je jasně, ale když on tam zadá ten člověk, na kterého já cílím nějaký remarketing, on něco hledá a teď podle čeho to vyhodnotí, jestli tam zobrazí remarketing nebo jiný reklamy. Reklamy se zobrazuje výhradně v obsahové síti. Taky bude existovat remarketing pro vyhledávání, ale to ještě vůbec není. Ale reklama se zobrazí v obsahové síti a pokud přijdete na web, tak Google to zpracovává zhruba tak, že si řekne,
Je to web, takže se podívám, který lidi, který inzerenti sem cílej přímo na umístění toho webu, to znamená cílej přímo na tohle web, podívá se, který lidi sem cílí přes témata, který inzerenti sem cílí přes zájmy. Teď se podívá do kupní těch uživatelů, podívá se, co má ten uživatel za zájmy, co má ten uživatel za remarketingový kódy a teď on to celý jako zpracuje a vyplivne mu to vlastně ty inzerenty, kterým tam může zobrazit tu reklamu. To znamená inzerenty, který se shodují se zájmem toho uživatele, který se shodují s remarketingem toho uživatele a pak už tam probíhá čistá aukce. Snažíš se zobrazovat toho nejkonkrétnějšího člověka, to znamená, čím to máte specifičtější, tak je větší pravděpodobnost, že se vám tam ten člověk zobrazí a tomu remarketingu by měl dávat v podstatě přednost často. A remarketing bývá levnější, ale ne vždycky. Se to někdo i vyloučit? Dá se i vyloučit. Že třeba z lídu vím, kdo mě chodí, jaká konkurence mi chodí na web, kdybych si prostě dal ty reklamíte. Můžete vyloučit třeba IP adresu konkurence, což se vlastně nesouvisí nějak s remarketingem, ale pokud máte jako konkurenta, víte jeho IP adresu, tak ho můžete prostě vyloučit s cílením na reklamu. A můžete samozřejmě, pokud toho konkurenta nějak poznáte, protože vám chodí na nějakou typickou stránku, tak můžete udělat i to a vyloučit ho remarketingem. Ale ve skutečnosti to není, takže konkurenti jsou ty lidi, kteří vám dělají největší útraty. Jak se s tím můžete hrát? Samozřejmě to úplně nejjednodušší je cílit na celou tu reklamní síť a na všechny ty označkované uživatele. Zároveň to ale můžete kombinovat, jo? To nebylo jednoduché. Všechno se dá hrozně jako zesložitě, když to děláte s Google. Takže můžete cílit třeba na tematické weby, na který přišli lidi, kteří už byli u vás na webu. To znamená, že cílíte třeba na web o cestování, na který přijde člověk, který už navštívil váš web, nebo jako jeho co je asi nejzajímavější, je kombinace těch remarketingových seznamů. To znamená, vy můžete sčítat, to znamená, můžete třeba v jednom kuse cílit na lidi, kteří koupili ledničku nebo pračku, a můžete je odečítat. Což znamená, to je právě třeba ty lidi, kteří byli v košíku, ale neudělali konverzi. To jsou vlastně jakoby odečtený dva seznamy. To znamená, máte lidi, kteří udělali konverzi a máte lidi, kteří vstoupili do košíku. Když od sebe odečtete, tak máte lidi, kteří nedokončili proces toho nákupu. Což je pro vás jako hrozně zajímavý segment, protože to jsou lidi, kteří už byli ochotní nakoupit a vlezli jim do toho jenom nějaký jako tlačítko, který nepochopili, nebo prostě něco jiného. Ale to poznám prosím? Tohle vedmo řekl by Google Analytics, to nebo prostě... Jestli to poznám z Google Analytics? Ne, jako kde ten systém vezme tu informaci? Z Google Analytics nebo? Ten systém vezme z toho, že tam máte nasazený ten kód remarketingový. A ten máte na všech těch stránkách, takže víte, že ty lidi vstoupili do toho košíku. Máte označený lidi, kteří vstoupili do košíku. A pak máte označený lidi, kteří vystoupili z košíku na té správnou straně. To znamená, jako děkujeme za objednání. Je to vlastně to samé. Je to v podstatě podobný kód. Ale jako nepotřebuje to teda mít propojený s Analytics, uvidíte mi? Není to potřeba mít propojený s Analytics. Vůbec. Ještě k tomu košíku se může zeptat, taková zajímavost, no teda dokážu mi najít jenom lidi, kteří vystoupili z mého košíku, nebo je zacílit i na lidi, kteří vystoupili z mého košíku. Asi bychom dokázali najít nějaký možná i nelegální způsoby, jak označkovat lidi, kteří vystoupili z těch košíků. Ale ve skutečnosti se to dělá jen na vašich košíkách. No. Samozřejmě můžete vyloučit publikum, to znamená, pokud máte nějaký produkt, o kterém víte, že když ho člověk jednou koupil, tak už ho nikdy v životě nekoupí znova. Typickým příkladem jsou půjčky. To znamená, že tu půjčku si člověk buď jako vezme a jako už je tam ten kontakt a tu půjčku buď dostane, anebo ji nedostane z toho důvodu, že ji nemůže dostat, ale jako žádná další varianta tam není.
takže ten člověk už jako znovu nemá smysl ho oslovovat, protože už je to vlastně vyřešení. Takže ho vyloučíte, protože ho prostě znovu oslovovat nechcete. Nebo si řeknete, že lidi, kteří už byli ve vaší klientské sekci, jsou vaši klienti a nechcete na ně cílit, proto je vyloučíte z toho cílení a reklama vaše se jim vůbec nebude zobrazovat. Ušetříte nějaký peníze prostě, proto je to dobré. Obecně v číslech marketing funguje tak, že má vyšší konverzní poměr, lepší cenu, ve všech ohledech je jakoby lepší. Cena za konverzi tam bývá nižší. Ale má to nějaké rozporuplné věci. První otázka je, jestli to má vůbec smysl. Jo? Vy na ten remarketing můžete cílit od nějakých asi 100 označených lidí. Což jako se můžete zaradovat, že už jste jich označili 100 a začít cílit, ale ve skutečnosti jako se budete dělat s reklamou pro 100 lidí, takže asi jako je lepší počkat, když všichni máte víc a označovat třeba i nějaký širší jakoby, cílový skupiny. Další věc je, já jsem říkala, že třeba můžete cílit na lidi, kteří se u vás registrovali na tom webu, ale ve skutečnosti lidi, kteří se u vás registrovali na webu, jsou lidi, na který máte e-mail a možná pro vás jako bude jednodušší oslovit je mail, čím tam prostě e-mailem za nějaký jako 10 dní, než oslovovat reklamu, za kterou už platíte třeba koruny nízky. Jo, takže tam jako obojí dává smysl samozřejmě, dává smysl prostě na ty lidi furt tlačit tu reklamu, furt jim ukazovat ten váš brand, to určitě jako je dobrá cesta, ale měli byste to jako zvážit v tuhle chvíli, jestli je nemůžete oslovit i jinak. Asi právě při tom vyhodnocování, kdy si říkáte, jak je to skvělý, že ten remarketing má tak vysoký konverzní poměr a že to jako tomu šefovi ukážete jako tu cestu, kterou jako je potřeba jít, tak pozor na to, že ty lidi, kteří tam jednou přišli na ten web, dost často měli v úmyslu přijít tam znova. A to, že tam přišli znova přes vaši reklamu, může být fakt jenom náhoda. Takže spoustu těch konverzí může padat do té škatulky, jako stalo by se to tak jako tak, jenom jsme se to zaplatili za klik. Takže jako nepřehodnocovat to, že když jako nejít v těch absolutních číslech, když máte prostě remarketing s konverzním poměrem o 0,2% lepší než ten zbytek té obsahové sítě, tak to vlastně není zase takový úspěch. No a co je jako asi nejtěžší otázka, je, jak dlouho na ně cílit. Vy můžete si vybrat, že na toho člověka budete cílit od 0 do 45 dnů, tak dlouho má platnost ta kupí, kterou mu jako udržíte. A pak si jako můžete říkat, jestli chcete cílit 3 dny na něj nebo 30 dní. Je to podle délky toho času, za jaký jste schopný mu ten produkt prodat. To znamená, že když někdo hledá, já nevím, toustovač, tak pravděpodobně, jako když se ho nekoupí do 14 dnů, tak už se ho koupil asi někde jinde a už mu ho jako nenabízíte znovu. Když někdo hledá byt, tak to prostě může trvat třeba půl roku, než se ho koupí. Může to trvat jako i 5 let, ale jako má cenu na něj cílit dlouho, ale na některý lidi má smysl cílit samozřejmě krátce. Nějaký tipy? Určitě odlišnou kreativu. To už jsem říkala, víte prostě koho oslovujete, tak mu to tam prostě jako říct mu, ne úplně jako, aby se jako nelekl se, jo. Nesmí se jako vyděsit, že víte i jeho rodné číslo. Ale měli byste mu dát najevo, že víte, že byl u vás na webu třeba. Vraťte se k nám, jo? Je taková typické oslovení. Prostě oslovit toho člověka tím způsobem, že víte, proč to děláte. Typicky pro ty lidi, kteří už byli třeba u vás v košíku a už je máte pak jako nalomený, tak jim nabídnout slevu. Remarketing v kombinaci se slevou se používá poměrně dost často. Určitě je dobrý omezovat frekvenci zobrazení. Můžete to dělat pro jakýkoliv typ cílení v obsahové síti, ale u toho remarketingu je to jako nejpalčivější, protože tam samozřejmě, jakmile začne do toho člověka pronásledovat, tak se mu ta reklama fakt začne zobrazovat úplně všude a pak jako z toho může být trošku naštvaný. Takže určitě omezovat tu frekvenci na nějaký jako rozumný počty za den třeba. Jak jsem říkala, ten kód si určitě vždycky jako nastavujte rovnou na těch 540 dní a pak už jenom vybírejte, jak dlouhý bude to konkrétní cílení.
pracovat s tou výukou těch listů i v nějakých fázích. To znamená, že nemusíte na toho člověka cílit 0 až 30 dní od té doby, co přišel k vám na web, ale můžete mu nějakou zprávu dát 1 až 3 dny po tom, co přišel k vám na web, pak mu tu zprávu vyměnit a týden mu zase ukazovat nějakou jinou a pak do těch 30 dnů mu zobrazovat nějaký už jako fakt nejnátlakovější inzerát, abyste ho jako přesvědčili, a když už to ani pak nebude, tak mu to přestanete prostě zobrazovat. Samozřejmě je dobrý vyloučit ten remarketing ze všeho ostatního obsahového cílení, protože je zbytečné ty lidi, ty samé lidi zasahovat třeba s tematickým cílením, když daleko přesnější je to remarketingový, takže jakoby jestli chcete stáhnout všechno do toho remarketingového, je zbytečné, aby se ty kampaně vlastně konkurovaly v tom smyslu mezi sebou. No a samozřejmě používat ten negativní remarketing, to je to, co jsem říkala, pokud víte, že o nějakou cílovou skupinu už nemáte zájem, tak ji rovnou vyloučovat a rovnou na ní necílit. Jo. Remarketingový mety, tak Google Analytics už jsem říkala, takže to, co máme vlastně v Google Analytics, tak na to v budoucnu bude možný cílit taky pomocí remarketingu. To znamená, že budeme moct cílit na lidi podle toho, v jakém jsou městě, nebo co splnili za další třeba typy cílů, který třeba ani v AdWords neměříme, protože tam typicky měříme třeba jenom jeden, ale v Analytics měříme cíle typu navštívil aspoň 5 stránek, jo, nebo něco takového. Další věc, co bude, budou similar users, což jsou v podstatě možnost oslovit ty uživatele, který mají nějaké podobné vlastnosti těm, který máme v těch remarketingových listech. Že jo? Zase remarketingové listy jsou omezení jenom na ty lidi, kteří byli u nás na webu. Ty summary users vám pomůžou zacílit lidi, kteří mají stejné nějaké vlastnosti, ale nikdy u vás na webu nebyli a asi by na ně třeba nikdy nenarazili. Ale přitom jsou to jako hodně podobné lidi těm, co už tam chodí a něco tam dělají, třeba na typu. No a remarketingové vyhledávání, to už jsem vlastně taky říkala, to je ten případ, kdy budeme moct cílit na podobným způsobem vlastně ve vyhledávání. To znamená, že budeme vědět, že člověk, který právě něco vyhledává, už byl třeba u nás na webu a nabídnout mu tu reklamu třeba s jinou cenou, s nějakou daleko vyšší, protože ho chceme daleko víc než ty ostatní. No. To jsme měli jako v obsahové síti a teď bych tady jako řekla jenom pár nějakých jako zajímavých funkcí, které se nemusí nutně týkat obsahové sítě. Možná teď asi ten prostor, jestli nemáte něco teda k obsahové síti ještě. Je to poměrně složitý, tak nevím, jestli jsem to úplně nezamotala, že z toho máte tomu ten uhlo. Můžu se zeptat, no to je trošku teda odlehlý, ale jenom existuje nějaký obecný pravidlo na to, kdy pro nějaký produkt použít obsahovou síť, jaký klasickou vyhledávací? No, obecní pravidlo je, většinou se vyplatí vyzkoušet obojí. Další pravidlo je právě té asi fáze nákupního cyklu. Pokud je to produkt, který nikdo nehledá, tak je jasný, že potřebujete využít obsahovou síť. Pokud je to produkt, který někdo hledá hodně, tak ho pravděpodobně jako ocení lidi i v té obsahové síti. Jo, takže v podstatě těch případů, kdy se nehodí využívat obsahovou sítě, strašně málo. Jo, jsou to případy, kdy máte fakt tak specifický produkt, nebo tak jako hodně striktně nastavený ceny za konverzi, že i ty nejrelevantnější zákazníci z toho vyhledávání to jako je horko těžko splnějí, tak pak pravděpodobně v té obsahové síti velmi často bývá nižší konverzní poměr, nemusí to být úplně pravidlem, ale bývá to. Ale jinak jako vyzkoušet to bude jiný. To se vlastně týká jakýkoliv otázky, kterou můžete mít, jestli to či ono, tak pravidlo je otestovat to. Tak, kdo používá automatická pravidla? A kdo zná automatická pravidla a ví, že existují? Automatické pravidla jsou od toho, aby vám ušetřili nějakou práci nebo udělali něco, co jde vystihnout nějakým konkrétním pravidlem a nemusíte to dělat vy, může to za vás udělat stroj.
třeba změny nabídek na základě výkonu. To znamená, vy řeknete systému, že chcete, aby všechny slova, které mají CPA, nebo cenu za konverzi vyšší, než chcete, tak aby je zlevnil. Ten systém to udělá za vás. Jsou to typicky ty pravidla, pokud já nevím, jaký v tom máte systém, ale třeba každý pondělí nebo každý druhý den si sednete k kampaní a něco tam začnete dělat, protože si řeknete, tyto slova jsou zdraví, tak je začnete zlevňovat. Tak pokud je stejný pravidla, můžete říct tomu systému, aby je dělal za vás. To znamená, pokud se vám zdá něco drahý, dokážete to vyčíslit, ať to zlevní prostě o 10%. Hrozně jednoduchá záležitost. Ty pravidla se vám potom vypíšou, vlastně můžete si nechat poslat mailem, co ten člověk, co ten systém udělal. A víte, co se tam děje a zároveň se to děje jako bez toho, abyste to museli dělat vy osobně. Ušetří vám to strašně množství času. Co tak můžete udělat dalším, je třeba zastavit nějaký nevýkonný klíčový slova. To znamená, že když ty slova přináší třeba pořád kliky, ale nepřináší žádnou konverze, zase se na to jednoduše nastavit pravidlo, když je kliků více jak 500 a konverzí je méně jak 1, zastavit třeba. Stejně tak můžete zvyšovat nabídky pro první stránku. Ten systém ví, jestli se to zobrazuje ta reklama na první stránce nebo ne. Pokud se tam nezobrazuje, tak to můžete pošoupnout vejš. Jinak doporučuji jako hodně. Je to asi jako jedna z... Na nastavení je to hrozně jednoduchý, na otestování je to taky hrozně jednoduchý a jako ušetří vám to fakt hodně práce. A bude to pracovat za vás. Prosím? Kde to tam je? Kde to tam je? Je tam takový tlačítko automatizovat. Pak se to můžu třeba ukázat až to, ale je tam prostě tlačítko automatizovat přímo na tu tabulku. Jak máte kampaně, tak přímo tabulka a na ní je přímo tlačítko automatizovat. Jestli to vyzkoušet na kampani, která už je jakoby odvěstní práce pro roky, nebo na to založit kampaň? Tohle to není o tom, že by to měla být nová kampaň vůbec. To je o tom, že prostě to, co děláte s tou kampaní, jako může to být na nový kampani, může to být na kampaní, která už běží roky. Akorát prostě jakoby outsourcujete tu práci, kterou děláte normálně vy, tak ji outsourcujete od toho systému, který dělá za vás. Takže... nastavení CPC. Používáte někdo jiný způsob než manuální nastavení ceny? Za klik, to znamená, že řeknete maximální cena bude 5 korun nebo něco takového. Těch možností je tam víc, samozřejmě. Jedno je optimalizátor konverzí. To znamená, že řeknete tomu systému, že chcete, aby se blížil k ceně za konverzi 100 korun a on se jako bude starat, aby to fungovalo. To samozřejmě musí vycházet z nějakých dat, takže když je to možný, já teď nevím pro kolik, ale musíte mít minimálně třeba 15 konverzí v té kampani, tuším. Ale je lepší mít těch konverzí fakt hodně, aby ten systém věděl, podle jakých dat pracuje. A vycházel fakt z relevantních dat, takže spíš na kampaních, který mají klidně 50-100 konverzí měsíčně a skvěle. Tak ten systém funguje úplně jakoby automatizovaně a vlastně my mu řekl, když jako nechcete, tak trošku jako mírnější řešení, které funguje ve většině případů o něco líp, je rozšířená cena za klik. To znamená, že vy si tam nastavíte tu svoji, maximálně chci platit za klik 5 korun, ale zároveň necháte ten systém trošku jakoby tu cenu upravovat podle toho, co on si myslí, že by bylo vhodný. To znamená, že on tu cenu zvýší a sníží až o 30%. Pokud si myslí, že to v tom daném případě bude líp konvertovat, nebo že by to vůbec nefungovalo. Takže vám to s tou cenou může trošku jako vyhýbat s tou nabídkou. Ta rozšířená cena za klik zase je to další věc, kterou byste měli vyzkoušet. Protože to funguje ve většině případů mnohem líp. Kdo jste zkoušel kampaňové experimenty někdy? Je vás pár. Nejúžasnější věc na AdWords jsou kampaňové experimenty. Nevím, proč to nikdo neskouší, já jsem se tím nadchla jenom já, ale to je taková věc, která vám umožní testovat spoustu záležitostí. Pokud nepoužíváte kampaňové experimenty, tak nabízíte třeba za klíčový slovo 10 Kč za klik a víte, že vám nějak funguje.
A teď si jako říkáte, jestli by vám mohlo fungovat líp, nebo by vám nemohlo fungovat líp. Ale nevíte, jak to otestovat, protože můžete ho nechat běžet týden za 10 korun a další týden ho nechat běžet za 20 korun, ale že během toho týdne se změní sezóna, něco se stane, změníte web a ty data nejsou relevantní. Navíc většinou to nemůžete dělat v týdnu, musíte to dělat třeba měsíc, abyste měli dostatek dat. Takže to nedokážete vlastně jako relevantně vyhodnotit. Pak jako uběhne vaše dvouměsíční testovací období a vy si řeknete no, ale vlastně já jsem to testoval na přelomu léta, kdy nám jako skončila sezóna a teď vlastně ne. Ty kampaňové experimenty jsou od toho, aby se to testovalo v poměru 1:1. To znamená, ten systém tam nabídne při prvním vyhledávání 10 Kč za klik, při druhém vyhledávání 20 Kč, při třetím vyhledávání 10 a 20 10. Takže takhle získáte ty relevantní data, protože se to testuje vlastně jako v reálném čase. Je to něco na způsob AB testování čemkoliv jiném. Ty data, které jsou potom získáte, je to, že se zvedla cena za klik, protože jsme zvýšili cenu logicky, zlepšila se pozice, zlepšila se konzistence konkrétní uživatelé, jak by to bylo dopadlo, že to jako dobrý experiment, který dopadl dobře, a to jako že vlastně v tomto případě to všechno nevíte asi. Ale tady jako by přibylo kliků výrazně, zvýšilo se míra pro kliku, což je logicky, když zvýšíte cenu, zvýšila se samotná cena, to je samozřejmě jako logický, ale zlepšila se pozice, zlepšil se počet konverzí z koruna na násobek a přitom cena za konverzi zůstala stejná. A ještě máme, že pokud to konverzní poměr. Tak to je jako ten případ, který ho chcete tím experimentem dosáhnout. Samozřejmě ne každý experiment jako vyjde, tak jak jste si představovali, můžete tím experimentem zjistit, že to původní nastavení, které jste měli, je vlastně lepší. A můžete ho testovat zase nějaký další. Experimentama je taková jako nekonečná hra, protože jako testujete pořád se. Stejně jako s textama a se vším. Prostě když vám nefunguje navýšení ceny o 20%, tak zkuste navýšit cenu o 10%, nebo zkuste jako snížit cenu, jestli to nebude fungovat líp, a tak dále. Vy musíte testovat jenom cenu, i když je to takový zase nejběžnější, ale můžete testovat třeba, jestli by ta konkrétní sestava nefungovala líp, kdyby tam to slovo ve volné shodě nebylo třeba. Tak si uděláte experiment, kdy máte jakoby dvě sestavy, v který jedný jakoby je to slovo, v druhý není. Zase si tam můžete navymýšlet v podstatě cokoliv. Určitě doporučuji vyzkoušet. Vy parsing používáte kdo? Je to takový ten případ, kdy inzerujete s jinou cenou, nebo třeba neinzerujete vůbec, když je pátek. To je taky super věc. Když se vyjedete report z AdWords, a můžete si takový reportu vyjet prostě spoustu, a tenhle je podle dní v týdnu. To znamená, tady nám to ukazuje, jaké, kolik bylo konverzí v každém v tom dní v týdnu. Začíná to nedělí. Takže tady vidíte, že v průběhu toho týdne to vlastně funguje docela dobře, konverzí je hodně, ale v neděli a na konci sobotu je těch konverzí strašně málo. To je běžný, protože lidi jsou o víkendu jakoby pryč. Tak si můžete dělat ještě jeden grafík, který vám ukáže cenu za konverzi v těch jednotlivých dnech. A tady vidíte, že vlastně během celého toho týdne je to úplně stejný, ale v neděli je ta cena asi dvakrát vyšší a v sobotu je dokonce asi třikrát vyšší, než je ten celotýdenní průměr. A to už je jakoby případ pro to, kdybyste se měli nad tou svou reklamou zamyslet a říct si, jestli vám to vlastně na tom víkendu vůbec jako funguje. V tomto případě je to o víkendu jako úplně nerentabilní a je potřeba si něco udělat. A to, co byste si měli udělat, je právě to přecenění nebo nastavení departmentu. To znamená, vy máte dvě možnosti. Můžete to buď zastavit v ten konkrétní den, anebo tomu říct, že to bude mít cenu, která se rovná nějakému koeficientu té původní ceny. To znamená třeba 50% té ceny, kterou tam máte nastavenou běžně, tak o víkendu se to spustí 50%. To znamená, nabízíte 10 korun, ale v sobotu začnete nabízet 5 korun automaticky. Zase je dobrý si tenhle report vidět a podívat se na to, protože vám to může něco říct. Není dobrý vždycky tu reklamu vypínat, protože samozřejmě lidi vás hledají mnohdy pořád stejným způsobem, a když vás nenajdou, tak jsou z toho pak nešťastní. My chceme nešťastný zápasník.
ještě zeptat, jak to si někde jsem na nějaký klubu nebo těžce a by nabídka za tom klik podat účastní. Setkala jste se s tím někde? Nabídka za porklik podle účastní. Jak se to můžu představit? Jakože když je teplo... No, takže tak... třeba jakoby rozhodnout vlast diametrálně, nebo ty objednávky se liší, protože by se mají 40 stupně nebo méně. Jo. A to by se dalo už způsobit tolik, když jsme měli za ty porklíky, jakoby nabídky. Jo, ale ručně. Jakože... Systém je nějaká. Systém tam nemá položku, kolik je právě stupňů v Praze. Takže to tam jakoby není. Pokud byste to tam dokázali narvat pomocí API, tak by to asi šlo. To znamená, že byste jako museli stahovat někde počasí a pomocí API byste jako tam narvali prostě... Vlastně... Jako nějakou novou funkci. Funkce to není. Funkce FedWorks to není. Asi by to bylo pěkný. Ale pomocí API to tam samozřejmě narvat bude. Prostě někde si stáhnete počasí a pošlete tam, že prostě teď je zima, takže 50%. Nebo obrácení odpici, že? Deset minut třeba, jako rychle prostě. Co byste měli sledovat? Kdo umí tam najít segmenty, nebo kdo se jako koukáte na segmenty v tom systému? Je to zase prostě nad tou velkou tabulkou, kterou tam máte, tak je grafík. A ten se koukejte, to jste si asi všimli. A nad tím grafíkem je takový, jako spoustu takových tlačítek zajímavých. Jsou tam třeba filtry, segmenty a tak. Tak jako doporučuji se jako rozkliknout a podívat se, co se pod nima skrývá, protože jsou tam jako skvělé věci. V těch segmentech najdete nějaké rozdělení těch kliků, které k vám přišly podle nějakých různých ohledů. Můžete tam najít třeba, které kliky přišly z mobilu a které kliky přišly z normálních počítačů. To se vás týká v případě, kdy třeba máte jako fakt hnusný web v mobilu, tak možná byste se měli podívat, jestli neutrácíte prostě za mobilní zákazníky zbytečně moc peněz. Jo, protože pokud zjistíte, že zákazníci z mobilu vám prostě nekonvertují, protože tam ta konverze ani nejde udělat na tom mobilu, tak byste o tom měli vědět. Takže to je segment zařízení. Můžete udělat tohle. Potom je dobrý podívat se na to pozice, nebo tam se to jmenuje nahoře, to je reklamy nahoře, nebudu se tím. To vám to ukáže, který reklamy se zobrazovaly v té top pozici a který se zobrazovaly vpravo a jaký měli výkon. A tam často zjistíte, že reklamy v té top pozici mají míru prokliků třeba i 15x vyšší než ty reklamy, které jsou vpravo. A že vlastně tím, že máte ty reklamy vpravo, tak ztrácíte strašně moc zákazníků. To je taková jako feature Google pro to, abyste utráceli víc peněz. Ale v zásadě je dobrý se na to podívat, protože možná opravdu zjistíte, že vám třeba na těch top pozicích lidi i konvertují víc, nebo vám třeba naopak nemusí konvertovat tak dobře. Takže zase jako vědět, jak to funguje. No a dalším segmentem jsou právě ty dny a hodiny. Jak jsem ukazovala, že byste měli se zabývat tím, jak to funguje v který dny, tak je dobrý zabývat se i tím, jak to funguje v který hodiny, protože je typický pro spoustu produktů, že prostě fungují jinak ve 4 ráno a jinak fungují ve 4 odpoledne. Takže i to se tam jako můžete dozvědět. Pak máte přímo záložku, která se jmenuje Dimenze. A tam je dobrý podívat se na vyhledávací dotazy. Kdo sleduje vyhledávací dotazy? U reklamy ve vyhledávání je to extrémně důležitá záležitost, takže byste to měli dělat jako všichni. To vám ukáže to, normálně v té tabulce, kterou máte v systému, se dozvíte, kolik lidí kliklo na reklamu, která se navázala na to klíčové slovo, které jste tam měli. Ale vyhledávací dotaz je něco jiného, to je to, co ten člověk napsal do toho vyhledávače. A to je to, co vy potřebujete vědět. A mnohdy tam zjistíte, že tam lidi vlastně přicházejí na kliky, které jsou na vyhledávací dotazy, které s váma vůbec nějak nesouvisí. To jsou ty, které byste měli vyloučit, takže tam je najdete. A pak jsou tam samozřejmě i ty, které jsou relevantní, ale vy je v té kampani nemáte a možná byste na ně třeba měli dělat vlastně sestavu vlastně inzerát a tak. Takže tohle určitě. Pak tam máte i zeměpisní data. Pokud máte třeba globální kampaň, tak to určitě je strašně důležité vědět, protože v Rusku a v Americe to bude fungovat úplně jinak. Ale pokud máte i produkt, který se může chovat třeba jinak v Praze a jinak na vesnici, nebo jinak prostě v nějakých různých krajích, třeba na Ostravsku versus v Praze, tak taky vědět, jak ty kampaně fungují a pak možná zjistíte, že byste měli ne mít jednu kampaň, která je cílená po celé České republice, ale mít prostě dvě kampaně, které jedna je cílená třeba na Prahu, druhá na Brno.
nebo něco takového. No a pak ještě máte možnost zobrazit si v té tabulce, kterou tam máte, jakoby víc sloupců, než ty, které se tam defaultně zobrazují. Určitě nebudu podívat se na spory kvality. To vám tam ukáže, že některé slova jsou nízké skóre kvality. Určitě dobrý podívat se na procento zobrazení. To vám vlastně ukazuje to, že buď kvůli rozpočtu, který je nízký, ztrácíte nějaké zobrazení, to znamená nějaký zákazníky, a nebo kvůli hodnocení té reklamy, to znamená, že buď je nekvalitní, nebo nabízíte příliš nízkou cenu a kvůli tomu ztrácíte třeba 30% možných zobrazení, které byste mohli mít. Takže zase se na to podívat a ideální stav je, kdy máte jako tam nulu v tom sloupečku a ztrácíte nic. A pak je relativní míra pro kliku, která se týká vlastně jenom obsahové sítě, ale ukáže vám to, jakou máte pro, míru pro kliku oproti vašim konkurentům, který se zobrazují na té samé stránce nebo při tom samém cílení. A tam vlastně zjistíte, že když je to jako jedenkrát, tak to je jako ideální, že máte jakoby stejnou míru pro kliku. Když je 1,5, tak máte mnohem lepší, což je super. A když máte 0,9 až 0,1, tak jste vlastně horší než vaši konkurenti, je to jako taková motivace na tom, jestli se zlepšili. Tak. A asi poslední věc, Auction Insight, to je report, poměrně novinka, takže se asi ani nebudu ptát, kdo jste všechno viděl. Je to věc, která není vlastně k ničemu dobrá, ale spoustu inzerenců se vždycky jako nejvíc se vlastně lidi ptají na to, kolik platí konkurence, kolik, kde se zobrazuje konkurence, pošlem já tak. Takže tohle z toho na ty otázky tak trochu zodpovídá, jenom trochu teda. Ale ukáže vám to pro vlastně každý konkrétní klíčový slovo. Když se najdete na klíčový slovo, tak to máte takovou bublinku, je tam detail klíčového slova. Takže pro konkrétní klíčový slovo si můžete vyjet report a z toho reportu zjistíte, v kolika procentech jste se na to klíčové slovo zobrazili vy z těch všech možných případů a v kolika případech vaše konkurence, která je tam konkrétně vypsaná, je to mám zamazanou, ale normálně jsou tam jako URL adresy vašich konkurentů. Takže víte třeba, že vaše konkurence se zobrazuje na to klíčové slovo častěji než vy, takže dělat to špatně nebo něco takového. Zjistíte, jakou máte průměrnou pozici. To je vlastně taky dobrý vědět, jaký máte průměrnou pozici vy, vědět, jaký máte průměrnou pozici váš konkurent, takže vlastně kdo to tam tlačí třeba nejvíc. Což jako zjistíte, když se podíváte, ale mnohdy na ty konkurenty na nižších místech třeba tolik nepřijdete. Co je dobrý je, když třeba si váš zadavatel stěžuje, že vůbec není na první pozici. A že jakoby je na tom hrozně špatně, tak on se zrovna přítal, kdy jakoby nejnižší číslo, který tady mám, je 2,2. To znamená, že vlastně na té první pozici není s převahou nikdo. Jo, že vlastně všichni jsou na průměrné pozici 2 a horší. To znamená, že nikdo se nezobrazuje více jak 50% případů na první pozici a už jenom nebo nic. Pak je tu míra překrytí, to znamená, v kolika procentech se zobrazíte vy a zároveň ten váš konkurent. Což je taky dobrý vědět, jak často vlastně on vás okrádá o kliky. A pak samozřejmě pozice nad hodnocením, to je případ, kdy konkurent je nad váma. Zase dobrý vědět, kolika procentů případů vás konkurent třeba připlácí nebo něco. A pak procenta, kdy je v první části stránky, to znamená v těch top pozicích. Zase může se to k něčím vidět. Když si ty čísla přečtete, tak podle toho vlastně nejste schopni nic udělat, protože stejně si jdete podle svého jako zadání s kterou zakonuji nebo prostě s nějakou rentabilitou a tak. Ale je dobrý se na to podívat, protože jim mám to takový jako nahrávací.